Ahoj všichni, vítám vás u nového videa z Robloxu. Vím, na tomto YouTube kanálu dlouho nevyšlo, ale fakt hodně dlouho nevyšlo video z Robloxu. A hrajeme Mega Easy Obby. A jako, volal jsem i Davidovi, jestli se připojí, tak uvidíme, jestli se připojí. No fakt, 5 minut, fakt. Do té doby než... Hey, what's up, Gigi? Jo, super, už je tady. A akorát jsem je vyrušil, dokud jsem chtěl říct, dokud nepřišel. Můžete nám mrsknout follow na Instagramy, budeme za to moc vděční a jo, Davide, budeme za to moc rádi. Ano, přesně nebo, tak. Nebo i na TikToky budeme je mít dole v popisku, co na to tam dám. Určitě to tam dám, možná, co. A je tady pokračování Mega Easy Obby. Díl číslo 5, fanfáry prosím, po asi měsíci, jupí. Když tak neptejte se, proč dlouho nevycházelo video s Davidem, i když vyšlo Rocket League, vyšlo, vlastně tohle video vyjde až po, určitě pokud jste neviděli Rocket League, dávám do karty video, můžete se kouknout, není to špatný, ale spíš jsme tam chcípali. Kdo viděl... Samozřejmě on to myslel tak, že jako z Robloxu díl. Tak dlouho nevyšel z Robloxu. Když v Robloxu fakt dlouho nevyšel díl, ale fakt hrozně dlouho, nebudu kecat. Já nevím proč, já jsem teď točil tu sérii, to Pride, a netočil jsem nic jinýho. No to už asi byla chyba trošku, ale dobře. Možná se je unudil. Ne, neunudil, ale i jako mě to bavilo, ale já jsem to všechno točil jeden den a to už mě nebavilo. Jsem rád, že jsem si ty videa přetočil dopředu, protože mi potom nešel internet a nevíte ani jak jsem byl happy, když jsem byl rád, že to vyšlo a bál jsem se, kde je vůbec David. Davide, dobrý si dáma. Určitě brzo něco vydáme na TikTok, s Davidem něco plánuju vydat, něco na TikTok, do prkinek, na TikTok. A nevím kdy, ale až budeme někde ve škole. Ta přezdívka vysavač se k tobě fakt hodí. Za těch pár měsíců, co jsme točili ten Rocket League, se toho stalo hodně, do prkínek, já jsem asi blbec, že neumím skákat, se stalo hodně, hodně věcí, hlavně pro nás dva, co, jak to, že jsem zabil. Přesně. Do prkínek ale. Dobře, počkej. Když tak můžete mi počítat do prkínek, ale už. Můžete mi počítat smrti, já už se začnu snažit a Davide, ty čekej. Přísám, že jestli zase zebnu, tak se zabiju už fakt v reálech. Tak dobrý, můžem. Tak se stalo od posledního dílu téhle série, se z toho stalo hodně, hodně věcí. Což ale zatím nemůžu říkat, o tom určitě natočím taky video s Davidem, to budeme tady komentovat. Budeme vám trošku něco tady vykrádat. Co se stalo během měsíce? Měsíce ne, Davide. Přibližně. Přibližně měsíce. No, bude to měsíc, je to měsíc a půl, no. Přibližně víc už je to. Tak natočíme s Davidem video, co se stalo během toho měsíce a půl. David už asi ví, co, že? Co se stalo. A potom se zeptáme těch... Byl tam se zeptáme, prostě nebudu říkat koho, jména zatím nebudu zmiňovat a myslím, že David právě umřel, to jsi slyšel. První moje umrtí. No, to co, první to snad není, ne. Já jsem hodně... Je to první umrtí za celou dobu. No jo, když hraješ nikým. Nebudu jmenovat s kým. Doprl, ty já se zabiju, já na tom... Děláš ty kozy. Víc váma nepočítám mi ty smrky, jinak se tady upočítat s matematikou. Můžete mi napsat, jaký je váš oblíbený předmět. Můj je tělocvik. Nevím proč. A nebo ještě informatika. Tyče. Cože, Davide? Jo, tyče. A něco o tyčích? Ne, to je radši o tom dneska. No, dneska jsme lezli, kámo. Jau. Že tohle natačíme, když... Děláš si prd. Pardon. Kámo, já tak nenávidím parku. Co? To ti hrabe, ale na tu kebulu už na. A se nesmíš dotknout ani ruku, jo, kdyby se ptal. Jo, to mi došlo.
Davida trošku budu mučit teď, protože já s Davidem natočím Fortnite, že smíme mít pouze dvě zbraně, které nám padnou z té truhly. Nesmíme je měnit nic, nesmíme měnit barvu, nic. Prostě jenom smíme mít tu dvě zbraně. Ale co když si je nevezmu? No tak budeš bez zbraní, musíš si prostě najít dvě zbraně, které prostě je z truhly. Musíš otevřít jenom pouze jednu. Z truhly? Jo, musí být truhle. Budou to zbraně na dálku a na blízko. Jenom dvě, David. No, já myslím, jo. Že to nejde. Takže dneska to možná ještě natočíme, možná ne, nevím, spíš ne. Asi nic vám nese, děláš si psí ocas. No, to jsem slyšel. Záleží, koho Wi-Fi nebude odporovat, ale koho ne. Je, když tak Davidovi to může i spadnout a zase, Davide, já myslím, že ti to nějak furt, teď to není Wi-Fi-novo, ale hráčem. No to jo, ale nechci nic říkat, ale taky se mi to trošku seká, jo. To je ponojem, počkej Davide, já tě asi trošku stiším, protože mně přijde, že hrozně v tom budeš křičet a já ne, chápeš, zkus něco říct. Tomu se říká mutace. To jsem zjistil bez tebe, jo, dobrý to bude. Když tak si to sjište a mě si zesilte, děkuju, já jsem ten hlavní. Co je? Nic, ale jak je zkyšel, to je dobrý, já to když tak... Mě to chodí samo. Jsi se nastavil, ono je tady jedno nastavení, že... Tady, máte takový nastavení, že když to nastavíte, já to můžu ukázat, takhle. Tak tady to nefunguje, no. To je zajímavé, že to nefunguje. To je jedno, prostě, že tam je jeden nastavení, kam kliknete, tak tam vám ten paňáček půjde a... To směš, to je, že tady umírám a David zase jde až tamhle vepředu. Můžete se těšit na video, kde povídáme o sobě, kolik nám je... Kde, no bydlíme, to vám neřekneme, na to zapomeňte. Když možná, když tak jo, to se ještě David nepromluvíme. Možná se odhalíme. Ne, to ne. Tak jenom říkám, že ne, Davide. Nebo možná aspoň já. No když tak, dobře, když tak se odhalí jenom David, já ještě ne, protože, nevím, myslím, že zatím na to není čas, chápeš, Davide. Jako ty se v tom videu klidně odhalíš, jo? Jo, jasně. Dobře, můžete... Tak jo, těšte se asi na další video. Jak budeme se přiznávat trošku, co se stalo během toho měsíce a půl. David se odhalí. Já teda ještě ne. To dám jako speciál, až se budeme odhalovat oba dva. Můžete video už uvidíte. Ale já znám osobně do prkínek. Já znám o sobě fakt youtuberku, která je prostě, jak by to chápeš, Davide, my se chápem. Mm-hmm. Prostě Hezu Rostomila, znám ji i osobně, ona mě zná taky. Jestli na tohle video koukáš, jméno zatím říkat nebudu, ale potom se na to zeptám. Kámo, můžu už to udělat, prosím. Děkuju. David, já to tady trošku nakousnu v tomhle videu. Jsme pod prostě jsem mojí kámošku, s někým se známil. To prky a teď to nechápu. Jsem buď blbý. Zase? Je, počkej, co? Nechápu. Jo, jenom po... Teď jsem chodil po těch modrý. Děláš si. Co je to? Tohle video už má 9 minut. Teprve 9 minut, jo. Děláš si pepegu. Kamo, jestli mi řekne, že máš a já umřu, tak tě zabiju. Já bych nemohl, kdybych fakt umřel. To by byla taková karma. Ne! Děláš si! Got him. Yes. Takže, je, no tak jdeme, Davide, pojď. Jak mezi tím, co my tady povídáme, tak mi tady mezi tím kamuž volá se po pátý, jo? To víš. Davide, dneska musíme dotočit aspoň tak 5 dílů, aby ti bylo jasno, jo?
Slyši. No, musíme dát. Kamo, dlouho to nevyšlo, chápeš? Mezi tím budu točit i Fortnite. Můžete se těšit na Fortnite. To zavedem, dneska točit nebudeme, dneska natočím takovou solovku. Budeš to s někým jiným. To nevím, ale s Davidem si to nechám hezky na zítra. Takže zítra si Davide hezky nastav Fortnite, jak ti funguje. Abych nemohl, kdyby mi celou dobu nefungoval mikrofon, kámo, já bych se asi zabil. To bychom museli Davide točit od začátku, nechci mi říkat. I když nemohli, protože ono tam je jako dost vidět dobře na konci toho videa, kde jsme končili a kde zase pokračujeme. Tak už jsme jako měsíc, skoro dva měsíce ve škole. Zatím to tam žiju, no a hodně přežívám kvůli a to se dozvíte všechno v tom jednom videu. No, nepřežívám. No, ty nepřežíváš, protože nemáš tam to... Nic nebudu říkat, ale prostě... Můžete se fakt těšit na to video, myslím, že to bude takový odhalení a taková všechno, co byste měli vědět o nás, když už... To nevím, jestli nemusel umřít, ale dobře, děkuju. Zase jsem umřel, vážně. Já počkám. Budu taky správný kamarád. Prostě to video bude odhalení o nás a tak. Což není dobrý odhalovat se úplně takový ty základní informace a tak to jo, to v pohodě. Ale třeba to soukromí trošku sem dáme, aby vás to pobavilo, aby vás to ještě třeba chtěli jste další díl, chápete? Teď něco bude povídat David, protože no ta... Já se zabiju. To si děláš. No, mezi, jo, mezi tím, co tady fakt povídám, tak mi tady mezi tím volají a píšu, tak já nevím, co se děje. Takže děláš, počkej, voláš, píšeš a hraješ, to je dobrý. Nepíšu ani nevo, no bo volám, jo, bohužel s tebou, ale... Cože? Ne, já se srandu, volám prostě s tebou, nepíšu si s nikým a hraju prostě. Já se s nikým, jako všichni známe, že jo, s nikým. Davide, že jsi tak neumřel. Ne, nejsem až takovej gamer, jo, to, že dokážu psát a ty logo to přilouku. Já koukám jedním okem na monitor, druhým okem koukám na mobil, kdyby náhodou pípl. I když teď ho mám zakázaný. Ptejte se. Tři týdny nejsem na mobilu. Ptejte se. Cože, Davide? Co pak si udělal zlýho? Ale dostal jsem dvě špatné známečky. Není to čtyřka ani pětka. No, možná je, no, možná trošku. Nevíde, jak ti to potom řeknu. A byly to asi dvě trojky, no. Angličtina a čeština. No a už je... Já to se říká angličtina s tou špatnou, s jinou učitelkou než my. Tomu se říká karma jako svině. Ale víš co, tak se mi to povedlo, my... napsal jsem to na dvojku, vůbec jsem jeden můj spolužák, víš ten, kdo sedí vedle mě na angličtinu, že jo, víš kdo? Kde se jí? Uchyl? Ne, ten ne. Ten, ten, jak každýho štve. Chápeš už, víš. Jméno tady říkat nechci, když tak. Když jako můžu, Michal, chápeš už, Michal, vedle mě sedí. Takže, já nechci říkat známku, ale nebylo to úplně takový, že by se to dalo pochválit. Takže čtyřka. Ty vol, možná. Nevěde to si, já myslím, že máme i přesto červený, aha. To by bylo nějaké moc jednoduché, myslíš? Ne, ty jsi umřel. Jak budeme se odhalovat a říkat ty informace, odhalovat se budeš ty a ty informace, tak sem do videa sem vám dám potom tu fotku, ale ne do tohle videa, to bude až tohle přežiju. Nebo dotočíme to vůbec nikdy, tenhle parkour? Ne. No někdy určitě, já teď... Dobrý. Kámo, počkej, já sloupám na tebe, kolik máme pater. Max. Bych to udělal tohle video tak 16 minutový a potom zase natočíme něco do bunkry, tak zjistím. Kolik to má minut, prosím tebe? 15, teď to bude mít na chvíli. Do parky, ne. Dobre. Jako jde to jak...
Hrozně dlouho nevyšel ani Roblox, což já vím, že je taky nějaký týden zpátky, měsíc, myslím, že. David se může kouknout, jestli už to není. Tak vlastně přesto dá chodit a já jsem přesto skákal, typu. Snad už je to, pár týdnů to je, co už prostě nevyšel Roblox ani s Davidem a můžeme už jít, halo. Neodepisuju. Davide, neodepisuj tomu, komu myslím, že odepisuješ. Je to... Já odepisuju kamarádovi, který potřebuje zjistit, jestli je ping-pong nebo ne. Davide, tak mu napiš, že ne. Není ne, myslím, dneska není, máš ho ve čtvrtek. Ne, to mám v pátek a v úterý. Aha. Já dokud se ještě nezapojím do týmu, to by jsem potom měl zápasy v sobotu. Tí krásu, to bych nechtěl. My to asi tamhle na tom... Jo, dobře, uděláme tohle. Taky mi něco teda řekni vtipnýho, ať se lidi zasmějou. Hráči a hráčky. Dámy a pánové. Víte, že... víte, jak se ti říká těžkýmu slonovi? Ne, jak? Slon. Boha, ty se... Já bych řekl, že pro šestý díl s Davidem s Vysavačem to bude asi všechno. Co myslíte? Pokud se vám video líbilo, určitě tady zanechte like, zvoneček nahoru. Co kesám? Like nahoru, určitě tady zanechte zvoneček a ať už ti nic neuteče. Tohle bude pro tento super díl všechno. Doufám, že se ti líbil. Jestli jo, tak to je dobře. Měj se krásně, skládej básně a čau. Čau.